Je něco, co ty si řekl, když už si se rozhodl se ženou, že budete mít to dítě, co si třeba už věděl, že hele, do té výchovy bych tohleto já dávat nechtěl? Nějaký konkrétní stereotypy nebo paterny, které tam jsou u českých rodin, nebo který si třeba ty měl v rodině, nebo tvoje žena ve své rodině. Jestli je tam něco, co jste si řekli, hele, takhle bychom to jako dělat nechtěli a budeme to dělat takhle. Něco konkrétního třeba. Konkrétní to, co ještě mě teprve čeká, protože budou jí 4 roky teď Ariance, s těma penězma. To je věc, finanční gramotnost a tohle, tak to mě čeká jako ve výchově teď za chvilku. Už teď jako jsem s ní nějak o tom mluvil, ale... Je dobrý, říkáš za chvilku, 4 roky už. No, tak jako v 6 určitě už, to jako bez debat. Ono jde o to, že právě jí vysvětlit, že určitě jí chci poslat na x brigád, kde bude vlastně pracovat a pochopí, že když maká hodinu pro 60 korun nebo 70, co to je, jak je to náročný, ukázat jí ten život. A pak jí říct prostě, hele, pokud tohle nechceš, je tu jiná varianta, hlava, přemýšlení. Jak docílit toho, aby pro tebe někdo pracoval, co vymyslet, kam to dát, ty aktiva versus pasiva. Je toho spousta. A tohle, to je právě ta výchova, kterou nechci dělat stereotypně a neříkat jí něco jako peníze nerostou na stromě a tyhle blbosti. Jo?